Takže pevně se usaďte a jedem! Takže ahoj lidi, já vás vítám u mé další série z modpacku Čarovnej Minecraft, jak vidíte. Tak nacházím se na serveru, který vytvořil Mikro.cz. Už jsem hrál jednu na jeho serveru, byl to normálně survival, ale nevím, asi ho nezaplatila, spíš koupil tenhle. A já už tady nějakou dobu hraju, asi jen dva dny, víc to nebude. A tady mám svýho koníka, cobrse. O, cobrse. Cobrse. O, cobrse. A tady mám takový hrab. Ano, vím, nemusíte mi říkat, že to vypadá jak... Ne, pozor, paniku. Že to vypadá jak gamerovo a mentovo sídlo. Není to copyright, ale je to inspirace. Podle nich. A tady mám trofej z... Jak se jmenuje? Lich? Nebo Lich? No. A tady mám z Hydry. Ta je pěkná. Ta je pěkná. Koukejte, jaký má zoubky. Oh. Tak. A... No, tady já nějak tak válčím, no. Teďka je 0-0. A tady na serveru zrovna nikdo není, jak vidíte. Už jsem tady vařil trošku, můžete si kouknout, co jsem vyzkoumal. Není to nic velkýho, ale tak jak jsem postoupil, no. Tady mám tyhle copper transfusion, tady taky iron, tady ty basic transfusion, tady mám nějaký alumentum, to je taková bomba. Tady mám světla, gunpowder, taumium, ale se snažím vyzkoumat tohle. A tohle už mám taky. A vlastně to světlo, to se mi úplně líbí, to jsou žárovky, který mám umístěnou jednu tady jenom zatím. A jak to vypadá můj hra, takže můj hra vypadá nějak takto zepředu. Tady mám Twilight, tam se určitě jednou podíváme. Tady mám Nether, tam se mi nechce chodit, tam je to na hovno. Sorry. A no, takhle mám nějak ten hrát, no. Tady ještě bych mohl něco dát, to uvidím, uvidím. Třeba dělá. Ale to je jedno. Tady mám nějaký bažiny, nebo co to je, nevím, nevím. A ještě vám můžu, a nebo ne. To necháme do dalšího dílu, když tak. Doufám, že tenhle server se nezruší jako tamten. A tady bych si to chtěl vzadu vykopat. Akorát neurčitě teď na kameře. Počkejte, ještě dám trošku zvuk. 30. Tak. Zatím tady vážně nic velkého nemám. Tady mám enchanting. A v truhlách, no. Už jsem měl nějaký diamanty, jo, než mi to zabila ta hydra, protože já vám to ukážu teda. Já když vlezu do Twilightu, tak se mi tak dobře vygeneroval ten, jak se to jmenuje, ten portál, že vlastně, když tam skočím, tak vyskočím rovnou u hydry, ale už je mrtvá, takže to už neuvidíte. A jumping! Fuck. Takže jak vidíte, ne, duch. A já mám zbraň. Takže tady byla ta hydra. Ještě tady mám hromadu věcí, které si můžu vykopat. Takže určitě bude co dělat. Tento díl bude spíš takový informační. Hraje tady Gamenzo, Luko a Mikro.cz. Nevím, jestli se... Sakra. Teď uhořen, co? Jsou tady základní pluginy jako Home, Spawn a Back. Takže je to akorát. Oho. Tady po světě uvidíte... Debil. No, máme. Jo. A jsme zase doma teda. Tady uvidíte, že mi běhá všude po světě takový blbý jména, třeba Penis. Jo, a to je Škorpion a takový prostě, nebo Fuck off Škorpion, to je všechno moje. Prostě takový debilní jména. Stejně jako ten kůň, co brz horse. A mělo to být horse. Fuck! No, takže už se snívá, že si lehnem. Jo, dobrý ráno. A no, co budeme dělat?
co budeme dělat, co budeme dělat, řekni mi to, co prosím, co budeme dělat. A budeme dělat, jo, tady to jsem si neoenchantoval, ale našel jsem to u tady toho lajcha, jo, a z něj mi spadlo něco úplně drsnýho. Je to hůlka, která střílí enderperly, je to tady ta. Je to drsná, já vám to můžu ukázat na něčem. Pardon. Co mám tady? Nic. Tady to chci úplně zvětšit, prostě udělat tady sklad. Nejsem copyright. Dobře, trošku. Jo, mohli byste mi vymyslet nějaký pozdrav lidi. Sakra, lak. Lak. Dobrý. Vždycky jsem si myslel, že je to jako na teleportování, ale koukejte na to prase. Počkejte, já si ho musím vystopovat. Koukejte. Ah! Koukejte, koukejte. Tři. Lajna. Vidíte, zabíjí ho to a vzalo mu to 6. A to bych řekl, že je docela dobrý. Potom mi z toho lajcha spadlo 3 enderperly. Takže bychom mohli začít hledat stronghold. Protože bych potřeboval endstone, abych si mohl udělat soul shardy. To z který... Do kterých se jakoby chytají mobové, jakoby. A pak se z toho může udělat spawner. Takže to by se mi hodilo. Třeba na zombíky, to by bylo pěkný. To by bylo pěkný. A... Abych vám rád třeba ukázal, kdo tady bydlí, ale já nevím, kde bydlí. Počkejte, na mapě něco mám. No já nevím, nic tam nemají, ale tak zkusit to můžem, tak počkejte. Spavn. Já jenom nevím, jak to je označený. Je, počkejte, jak se to dělá. Weapons. Hrát Doom Home. Asi Doom. Nebo já nevím. Vesnice Doom Hrát Home. Zkusíme jít za zelenou. Ne, za modrou. Ne, za zelenou. To je jedno, já nevím, kde bydlí, já si to zjistím do příště. A na tenhle server budou asi nejspíš nábory. Sice je to na 6 slotů, ale... Nějaký lidi by se sem vešli. A řekněte mi, na co je tady ta krev, nebo jestli je to krev. Padlo mi to z té hydry. A nevím, jako co s tím. Takže tak. A já nevím, no. Na ukázku by to možná i stačilo. A nebo ne, ještě byl chvíli hrát. Takže tady už mám teda to na to, jak se tomu říká. To na zkoumání. Je zkoumání, je to zkoumání. A no. A asi nic. Já jsem si nic nenaplánoval, tak nevím. Ale jo, už něco budeme dělat. Tak ještě nekončíme, ale uděláme si farmu na mrkev. Protože jako pěstovat to na jednom políčku, to není nic dobrýho. Takže... já si najdu před barákem takovou plochu a pak se... Takže OK, jsem zpět. Zatím jsem si to tady jen prodloužil a vykácel ty stromy. Jinak jsem si jen připravil věci a nic jiného jsem dál nedělal. Jak vidíte. A přemýšlím, jak to udělat. Tak udělal bych to, že vlastně tady to potáhneme takhle tady tím. Jo, a to takový cvakání, tak to je, že mám novou myš. Takže proto to bude nějak cvakat. To ona se ošlape a to přestane časem. Ošlape. No, ona se ošlape a bude to v pohodě. Počkejte, můžu to? Můžu. No, vidíte. Přijde tahle, co mi daří. Tak. Nemám čím to zbořit. Jasně, že ne. Nepřipravím. A teď jak to udělat? Možná, že bych to udělal, že tady uprostřed. Počkejte, rozdělím. Máme si to na raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Tak. Dva, tři, čtyři, pět.
tady napět a asi tady bych si udělal takovou dlouhou čáru. Tam vlastně nalijeme tu vodu. Jo, to bych takhle udělal. A to bude stačit. A šup do nedru, pro lávu, kecám. Jste mi to věřili, že jo? Že jste mi to věřili? Přiznej se, Pepo, Josefe. Lak. Normál. Další vodu. No a tady z Twilightu třeba? Hej, to byl drsný. Kdybyste třeba více si vzali z Twilightu vodu. Ano, zase lak. Ne. Jo. Co se to děje? Vlastně ta voda by se vám přinesla sem. Takže byste si tam mohli těžit. To je kravina. Přemýšlím o tom jen tak. Sprčala. Do srandy. Z kozy. Kecam. To bylo přes čaru. Vím to. Uvědomuji si to. Jo, došlo to. Hm? To to tady zasázíme. Čekaj, to sakra, to bylo drsné. Já jsem dosázal, přitom jsem to nasázal. To jsem ještě nezažil. To byla docela velká farma. A zajímalo by mě, jestli to udělat... Kráva. To má jako na jednu stranu nebo na dvě. Lak. To by mě teda zajímalo. Jak to udělat? Jenom jako, že bychom se dávali mrkví, nebo? No, vyspíme se určitě na to. No spíš ne. Já bych tam zasadil třeba melouny, protože ty jsou taky dobrý. Jo, zasadíme tam melouny. To bude dobrý nápad. Sklidíme si sugar. Teď sugar, vlastně ty knihovny jsem si vůbec nevytvářel, já jsem je našel Twilightu, tam je takové, jakoby hrát. A tam jsem je počořil. A my si uděláme ještě, tady vypalíme kobl. A co tam potřebuju teda? Melouny. Melouny ještě bych měl mít někde sídy. Jestli jsem je nepoužil na výzkumy teda. Tady. A pumpkiny, já nevím, no. Pumpkiny, to jsou zbytečný, ale... Za sebou se někdy hodit a já budu mít, hele, omelety. Já budu mít velký hovn, nic. O, nevidím. Že bych tam zasadil sídy zatím, tyhle. No, to je všechno. Asi pro zatím. Ne, naštvaný zombík, není naštvaný, jo, je. Dej si olovo, stračeno. Prdelníku. Tak. Já jsem si to nevzal. Jo, vzal. Možná ještě chodník bych chtěl stihnout. Ale to se ještě uvidí. Ani nevím, jak ten chodník. Vyspal jsem se vůbec. Jo. Zapni. Tady to také přeplíme. Jo, to vlastně nepůjde vidět, to je geniální. A udělal bych to, že... Tady bych to pokropil. A jsem zasázal ty semínka. Ještě dvě chybí, jo. To je pěkný. Ale to mám přesně na dva melouny. A dva si můžu sníst. Takhle. A vlastně to poroste sem. Počkej, tak to musím dělat jednu mezeru, takže... Sem poroste, takže bych to ještě mohl zasadit tady. Počkej, ty to tam taky nemůže došáhnout. Teď zasadíme ty nepotřebné věci. Já nevím, neměl jsem tam ještě nějaký. Zatím tam zasadím lak od
loguj to, dělej. Ne, 3, 2, 1, start. Hele, tak to hezky hned podrostlo. Půjdeme home. A mrdneme, jestli tam nemáme ještě nějaký... Mrdneme, stejně máme... Jo, máme tam, kde pěkný. Tak to jsou 4, 8, 12, stačí. No, tak mi kuň. Já ani nevím, jestli se tady vejde do 2x2, no 3. A jdeme mojím tajným chodem. Nevím, jestli tady mám ty věže, ale je to takový ještě s těma věžma, takže... Věžema? No, dobrý. Hele, ono to mokrá. Zase to mokrá. Miluji, když věci mokré. Tak to bude růst buď sem, anebo sem. Počkej, tak to bych mohl i zkrátit, že jo. Kdybych to udělal, že... Tady už je konec. Jasný, já zase nemám toho krumpáč. Takhle. Takhle. Jo, už vím, co to udělám. Jo. Teď jsem na to přišel. Takže znova home. A vzít si nějaký krumpáč. Bude zase tma, to už natáčím 20 minut. Puš. Měl jsem i hustý brýle. Jenže Hydra, kamarád Hydra mi je vzala. Proč jsem to šel pro... To je pěkný. Jo, tady. A pro krumpáč. A pro... Glowstone. Tady. Uděláme si z toho lampy. Co nechtěl. Kolik 4. Už to je hrozný zvuk, ty debilní, jak se to jmenuje ta věc. Ale víte, co myslím. Myšky. Takže ještě potřebuju, aby bylo výhodnější, a to je jedno, jsme boháči. Ještě potřebuji. Jak fikané. Ještě potřebuju tady. To jsem teď natěžil. Vlastně jak jsem tam dělal to místo. Dělej. Třeba není nikdy dost. Co jsem to právě udělal? Tak jsem toho nechtěl. Já jsem si krumpáč. Ne. Jako obvykle, ne. Takže udělám si kamery. To stačí do začátku. To nějak mě bolí v krku, 0033. Tak a jdem to zase dostavit. Zlej pes. Koukej, co ti ukážu. Hop, asi tu lejba. Ani nezaštěkal. No vlastně, zakvílel. Už by tam mohl... Nemám kosti? Musím se mohl podívat. To byť nějaký tady dveře, ale tak je to bezpečnější. Ještější. Tady. A tady taky. Lak. O tady taky. Ne, tady ne. Sakra. Vrátí se mi? Jo. Mám načítla, to je škoda. Vlastně já to tady zkrátím, aby rovnou rostly na jednu stranu. A budu nějaký zdroj jídla. To je pěkný. Co to je jako? To si děláš prdel. To je... Slibák. Prdel. Tam to už roste, jo. Ej, ty jsi blbá kráva, ty jsi taková kráva. Maso. Tam to jsem zbořil? Ne.
Takže jsem línej to bořit, takže to postavím aj tady. Akrát tam hodím torčku. Tak a máme to hotový. Kecam. Takže já ho, ne, kecam, dělal si srandu, a že si dělám srandu. Zase lagy. Ty to dělá, že renderuju. Není možné toto. Tak. Teď to dám pod to. Doufám, že tady nenapadne nikoho trolit, jako. To by mě mrzelo, protože tam na tom serveru jsem byl pořád jenom trolený, ale pořád okola. Troll, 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 face, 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 troll, vole, troll, kamo, troll. Tyhle. Počkejte, jak ten uklidním. Uklidním se. Už v pohodě. Život je krásný. Užívej si ho. Tak. Vidíte, musíte nějakou taktiku na svůj počítač. Šup. A šup. Vejdej to sem. A jedno. Dá se tam trošku. Tak. Už máme farmu. Já v každém díle stavím farmu. Nebudete mi věřit. A chodníček. O, já jsem si nevzal lopatu. Ne, chodníček ještě nepotřebujem. Jo, potřebujem. Nepotřebujem. Jo, potřebujem. Nepotřebujem. Potřebujem. Nepotřebujem. Potřebujem. Potřebujem. Nepotřebujem. Jo, už vím, jak udělám chodníček. 3, 4. Takže udělám. Koukejte, jak se podávám toho blokodláka úplně v pohodě. Úplně má ze mě strach, blbeček. Pojď, prostě úplně kafíčko, cigárko a jdu. To se nevěděl, z ní padá. Ou, oh, iron botička z ní padla, pěkný. Takže tady jsem si to vykopal zatím. A brakadabra. Den. Takže dobře, můžeme zase dál stavit. Už to tady máme předkopaný, jak jsem říkal. A uděláme takhle hezky tady ty, já nevím, jak to pojmenovat, chodníčky, aby lidi, co k nám přijdou, aby věděli, kudy kam, tam, kudy kam, tudy, přesně tak, lak, ne, ne, odlaguj, prosím, kotě, o, já, yeah. Dobře. Nenávidím tu myš. Ty, co ta myš dělá? Ta myš je úplně hrozná, jako. Vy nebudete věřit. To nějaký debuboval. Někoho, tyjo. Proč si zrovna ty kamarády musí brát tomu? Můj malý prácha. Fakt debil. To jsem neřekl. To vystříhneme. OK, baby? Jo? Dobře, to vystříhneme. No, moje baby nám řekla, že ne, já mám málo z toho koblu. Nenávidím tu myš. Nenávidím tu myš. Nenávidím tu myš. A kdo si chce koupit soundtrack, tak mi řekněte. Fakt? Nenávidím tuto myš, se to jmenuje. Ale vážně. Jo, a ještě jsem chtěl dodat, že tenhle modpack je od dvou slavných letplayerů. Je to Ment a Gamer. Gamer lomeno královna. Ment lomeno Machinefeera. No. To je pěkný, ty jsme pokročili jak blázni. Ještě jsem chtěl dát ty torčky, no, takhle zatím. To je pěkný. To je pěkný. Oh, jo, první opilí, yeah. Oh, a první nekev, yeah. Co jsem dobré udělal? Jako blbost, ne?
No a co je, prostě mi nevím, že se to jako vymění, jako třeba nasadí si to na hlavu, jako nebo... Tak. A asi s tímhle se s váma rozloučím, s touto farmou, s tímto hradem, s Twilightem, s tímto netherportálem, s tou krávou, s tím pejsánkem, s jo a se mnou! Takže ahoj a váš domácí úkol je vymyslet nějaký pozdrav, ahoj. Hele, sakra, nekoukej a začni odebírat a sdílet a lajkovat, nebo ti ukradnu boty. Čau.